Tak já vás zdravím opět u dalšího dílu našeho lítání a testování a filmování. Dneska je to takový zvláštní pocit, protože si připadám, jak kdybych měl veřejně hodnotit svoji ženu. Protože tohle je moje letadlo, Vickr 131 Jungmann, a mám s ním nalítáno hromadu hodin a spoustu skvělých zážitků a dneska vám ho chci představit. Tento kus je vybavený neoriginálním americkým motorem Lycoming, je to Boxer o výkonu 160 koní, zatímco originál měl 145 koní, invertní, vzduchem chlazený čtyřválec Tigre. Tohle sice nevypadá originálně, ale za to je to spolehlivější a výkonnější a někomu se vlastně tenhle ten čumák nelíbí, mně jo, a to je vlastně to nejdůležitější. Tohle aero mohlo být klidně naším úplně prvním videem. Proč? Protože je doma a tak by bylo nejsnažší ho natočit a taky proto, že ho dobře znám. Náš vztah začal už v roce 2009, kdy jsme s kamarádem Martinem Nepovímem obhlíželi jeho žlutou C104 a za ní stála taková zaprášená a zanedbaná. No, tehdy jsem ještě nevěděl, že čeká na mě. Po měsíci mi Martin zavolal, že tohle aero jde do dražby a zda o něj stojím. No to je otázka. Samozřejmě jsem na něj neměl dost peněz, ale něco ve mně vědělo, že ano. Příběh dražby by vydal na další samostatné video, ale pokud vás to zajímá, můžete si celý příběh přečíst v mé knize Na křídlech racků. Každopádně Martinovi nepřestanu být vděčný za tuhle příležitost. Nasedání do Jungmanna jste viděli, je docela v pohodě. Ale dopředu, tam už to je trošičku náročnější a jedná se o lehce artistický a akrobatický výkon. Trošku přeháním, ale určitou mrštnost a vlastně znalost to vyžaduje, takže když někoho vezu, musím ho řádně proškolit, jak se do toho letadla nastupuje, jak se vystupuje a hlavně jak to nedělat. Proč jsou vlastně Vickry tak výjimečné? Je to kombinací ohromného zážitku z letu, vyváženosti řízení, snadnosti a zároveň i určité obtížnosti na pilotáž. Pokud dneska chcete Vickra, tak si musíte ujasnit, zda chcete originál Vickr, nebo licenční Casa, což je tento můj kus, nebo československou Aero C104, nebo novovýrobu polskou T131. A samozřejmě nesmím zapomenout na ultralehké repliky z dílen pánů Podešvy nebo Drahoše. Ale všechny tyto typy i piloty spojuje jedna společná vlastnost. Radost z letu. Přistání s Jungmannem je specialita. Vyžaduje přesnost, jinak se rád na zemi rozkáče a amplituda skoku se nejenom že neuklidňuje, ale naopak zvyšuje. A to je právě to krásný. Na každý přistání se musíš soustředit. Dokonce mezi majiteli Vickrů se říká, jedno vymazlené přistání je nádhera, 2 za sebou, to už je radost nevýslovná a 3 za sebou, někdo tady lže. Prostě hezky přistát s Jungmannem je radost i výzva zároveň.
Jak se s tímhle dvouplošníkem lítá akrobacie? No, můžu to říct krátce, prostě báječně. To je takový mazlení se ve vzduchu, akrobatický mazlení. Zároveň to chce už trochu pilota, protože musíš hodně pracovat se směrovkou a zároveň to nesmíš přehnat. Když jí dáš málo, nafackuje ti, když jí dáš moc, nafackuje ti ten vzduch tady, který v tom otevřeném kokpitu dává najevo všechno, co děláš dobře a nebo dobře neděláš. Výkruty točí úplně nádherně, vstupní rychlost zhruba 170 km, do přemetů a tažených obratů chodíš zhruba 200-220 km v hodině. To letadlo skoro neumí padat. Začne se prosedat, rovnoměrně prosedat zhruba na 85 km v hodině a je to fakt radost. Je to fakt radost a za odměnu a já, i když na tom letadle lítám dlouho, mám pocit, že se pořád mám co učit. Já tady mám Honzu Doudu, mýho kamaráda a taky sponzora a podporovatele našeho pořadu. Honzo, proč ty se rozhodl nás podporovat? No tak jednak mě to baví, jednak jsme dlouholetí kamarádi a myslím si, že hlavně proto, že prostě je to prima zábava, prostě lítat ty fotolety a myslím si, že jsi člověk, který má rád lítání a pohled na druhý letadlo, který letí vedle, tak je prostě fascinující. A ty jsi se mnou letěl z Ele, že jo? Ano. No. A jak na tebe působila Elenka? No tak já musím říct, že to patřilo k jakým jedním z mých hlavních velkých leteckých zážitků, kdybych to takhle popsal. Je to krásné letadlo, který se perfektně ovládá, je velice příjemný, strašně živý na křidílka a myslím si, že let bez kabiny je pro každého pilota, který rád lítá, velký zážitek. Nezapomeňte se přihlásit k odběru našich videí, dát palec nahoru a nebo se podělit v komentářích o svoje dojmy.